Bratři Montgolfierové se inspirovali zákony fyziky a přišli na to, jak nafouknout balón, aby se dostali výš. My v Raiffeisen Bank nafoukneme vaše úspory, abyste se i vy s výnosem dostali výš. Garantujeme 8,4% za 3 roky a peníze máte kdykoliv k dispozici. Volejte 800 900 900. Raiffeisen Bank. Banka inspirovaná klienty.